večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych vám poskytl prvotní informace k tragické události, ke které došlo dnes odpoledne v budově Filozofické fakulty na Palachově náměstí. Policie České republiky obdržela ve 12 hodin 20 minut informaci o tom, že 24letý muž z obce Hostouň měl odjet do hlavního města Prahy s tím, že se svěřil, že si chce vzít svůj vlastní život. Ve 12:45 jsme obdrželi informaci o tom, že v té samé obci byl naležen mrtvý muž a my jsme záhy zjistili, že to je otec podezřelého, který se dnes dopustil tohoto hrůzného činu. Zjistili jsme relativně